Dobrý den, milí diváci. Vítám vás při dalším sledování dílu policejního zpravodajství, které můžete vidět na televizi Ostrov. Policisté v Karlovarském kraji dále pátrají po Josefu Hajšmanovi. Josef Hajšman se narodil 23. dubna 1985 a trvale je hlášen na adrese Cebiv 100. Nahledaného vydalo okresní státní zastupitelství v Karlových Varech souhlas se zadržením pro přečin krádeže. Josef Hajšman, kterého právě vidíte, je asi 190 cm vysoký, má hnědé oči a černé krátké rovné vlasy. Nyní se společně podíváme na celostátně hledaného Ladislava Ikrátha. Ladislav Ikrát se narodil 24. července 1987 a hlášen je na adrese Ostrov, ulice Klínovecká, 1204. Ladislav Ikrát je střední 177 až 180 cm vysoké postavy, má oválný obličej, hnědé oči a hnědočerné krátké vlasy. Ladislav Ikrát je podezřelý ze spáchání trestných činů porušování domovní svobody a krádeže. V místě svého trvalého bydliště se hledaný nezdržuje a ostrovským policistům není v současné době známo místo jeho pobytu. Dalším hledaným, na kterého se v dnešním policejním zpravodajství zaměříme, je Roman Berky. Roman Berky se narodil 18. března 1981 a trvale je hlášen na adrese Sokolov, ulice Rokicanova 1929. Roman Berky je střední, asi 180 cm vysoké postavy, má krátké černé kadeřavé vlasy, hnědé oči, souměrný snědý obličej a eliptickou bradu. Nahledaného byl vydán okresním státním zastupitelstvím v Sokolově předběžný souhlas se zadržením osoby podezřelé ve věci přečinu zanedbání povinné výživy. Roman Berky od roku 2009 řádně neplní svou vyživovací povinnost na nezletilé dcery. Na výživném tak dluží částku přesahující přes 12 000 korun. Na svých televizních obrazovkách nyní vidíte fotografii Emila Kokyho, po kterém pátrají policisté. Emil Koky se narodil 7. září 1974 a trvalé je hlášen v Sokolově, ulice Sokolovská 1386. Emil Koky je střední 165 až 180 cm vysoké postavy, má hnědočerné vlasy, kdy ale většinou bývá vyholen, má hnědé oči a snědý obličej. Najmenovaného byl vydán okresním státním zastupitelstvím v Sokolově předběžný souhlas se zadržením osoby podezřelé pro přečin zanedbání povinné výživy. Emil Koky od února 2010 řádně neplní svoji vyživovací povinnost na nezletilého syna a na výživném tak dluží částku přesahující přes 9 tisíc korun. Toto je, milí diváci, ode mne pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a pokud byste věděli nějaké bližší informace k dnešním celostátně hledaným osobám, prosím neváhejte a vytočte číslo 158. Já si s vámi loučím zde z ostrovského studia a přeji vám pěkný den. Nashledanou.